Doufám, že tam bude všechno, co tam má být. Dneska se podíváme pravděpodobně na nejspeciálnější video na tomhletom kanále, protože ano, přečetli jste správně, konečně mi dorazili ty Titanic plyšáci, teda myslím si, že jsou to oni, protože mi dorazila tady ta obří bedna. Je! A myslím si, že v ní pravděpodobně máme naše dva objednaný Titanic plyšáky. Měl by tam být Titanic Blue Balloon Cat a Titanic Red Balloon Cat. Nemohl jsem to vydržet a úplně jsem se brutálně těšil na to, až konečně tady ty plyšáky otevřu. No a teď je ten čas, kdy se do toho konečně podíváme. Pravděpodobně to bylo otevřený někde na celním úřadě, takže je to znova přelepený tady nějakou takovou jenom papírovou páskou, protože jsem ještě za to musel platit clo, ale všechno, co jsem za to zaplatil, tak si samozřejmě řekneme v dnešním videjku. Teď jdeme udělat to nejdůležitější a to je to otevřít a podívat se na obsah tady té obrovské krabice. Takže já to tady roztrhám a doufám, že tam je všechno, co tam má být, protože jsem za to dal fakt raketu peněz. ASMR roztrhání krabice. Tak. Ty krásu, doufám, že tam bude všechno, co tam má být. Ježíš. No to si děláš srandu. Ty kokos. Tak tady je obří, kámo. No to si děláš srandu. Bože. Kámo, tak tady je nejvíc obří tady ten plyšák. A ještě bych tam měl mít druhýho modrýho. Je tam, kámo. Sledujte na to, hoši. Já myslím, že mi to přijde zmuchlaný v takovém tom papíru, ale nové to přišlo takhle velký. Kámo, krabici dávám pryč. No tak to si děláš srandu. Ono má i takhle ocásek. Koukejte na to, to je boží. Ty krása, já jsem jako myslel, že budou velký, ale že budou až takhle velký. Ty krása. To je mazec, tady by měl být ten kód uvnitř. Já tam samozřejmě musím nahlídnout, jestli tam je všechno tak, jak má být, ale to vám nemůžu ukázat. Jo, počkej, on je to zapečetěný. No, on je to... Ne, není to zapečetěný, není to zapečetěný, ale ty kráso, koukejte na něj, kámo, to je boží, no tak, to nevím, co s tím budu dělat, takový obří plyšák, ježiši, já jsem čekal, že to bude prostě třeba poloviční, jo, protože všichni na to nadávali, že plyšák za takový prachy, stalo to fakt velký prachy, ale ty kráso, on je úplně taky sametovej, já bych vám chtěl nechat na to sáhnout, tyjo. Ježiši, já s toho mám úplnou radost, já jsem jak malý dítě, tyjo. Tak, plyšáky dáme zatím tady do krabice. Tak, takhle tady na nás bude koukat hoši teďkon. Ježiš, to je boží. No a jinak určitě se ptáte, co ty krabice tady všechny za mnou. Tak doskladnili jsme merch, jsou na skladě trička, mikiny, čepice, zimní čepice. Mám to tady všechno, všechno si balím sám, takže kdybyste chtěli podpořit moji tvorbu, tak shop.varmy.cz. No a teď už se přesuneme do Robloxu. Tak jsme v Robloxu a tady ten fešák tady na nás takhle pěkně kouká. No a teď si musíme říct o tom, kolik to vlastně všechno stálo a co vlastně s tady těma plyšákama bude. Takže ty plyšáci mě stály oba dva dohromady plus poštovný 12 183 korun plus DPHčko a clo mě dohromady stálo 3192. To znamená dohromady ty plyšáci stály 15 375 korun a je to obrovská, obrovská částka. No a já vlastně ani nevím, co s těma plyšákama mám udělat. Jestli si je mám oba aktivovat, nebo jestli mám aktivovat jednoho, a nebo jestli mám oba prodat, nebo jestli mám jednoho prodat, jednoho aktivovat, nebo jestli si je mám nechat.
to mi samozřejmě poradíte vy v komentářích pod dnešním videem, protože já jsem byl rozhodnutý, že jednoho aktivuju a jednoho dám asi za 100 000 odběratelů. No a jenom, že ty ceny, za který se teď tady ty plíšáci prodávají na internetu, tak jsou fakt brutální, jo. Určitě jste viděli moje videjko, kde se prodal Rainbow Titanic, ten pet s tím plíšákem, za 11 000 dolarů, což je nějakých 250 000 korun, což pro mě jsou úplně nepředstavitelné peníze. Já chápu, že třeba pro nějaký největší tvůrce to úplně nepředstavitelné peníze nejsou, ale pro mě to jsou fakt obrovský peníze. No a já vlastně nevím, co s těma plíšákama mám udělat, no a proto si nechám poradit od vás dolů do komentářů. Já jsem si myslel, že by třeba bylo dobrý ty plíšáky podržet a třeba za rok, za dva je zkusit prodat, ale zase těžko říct, kde bude Pet Simulator za rok, za dva, jestli vydrží každotýdenní updaty, nebo jestli prostě už nebude zase nějaký novej Titanic Pet, jako to bylo s Hugema, že jo, Hugeové měli obrovskou cenu, pak přišli Titanici a najednou všichni chtěli Titaniky, takže to mi dejte vědět určitě dolů do komentářů a já jsem zvědavej na to, co vy mi tam napíšete. No a samozřejmě taky nás čeká v Pet Simulatoru v sobotu pravděpodobně další update. Už jsou nějaký leaky, co se týká sobotního updateu. No a v sobotním updateu nás největší pravděpodobností bude čekat Titanic Blobfish. Ano, další Titanic už je dokonce i leaknutej v souborech hry. Teďkon ho vidíte tady na obrazovce. No a tady ten Titanic ještě pořád nevíme, jak půjde získat, ale možná bude i další free-to-play Titanic právě v tady tom eventu svatého Patrika. Já jsem si myslel, že tady ten event už bude končit. Každopádně to vypadá, že tady ten event ještě bude mít další čas, protože když se podíváte do teleportu, tak v teleportech máte tady normálně Cloverfield, vajíčko, pak tady máte normálně dva teleporty a u Lucky Castle tady máte čestku, jenomže když se podíváte do lokace Lucky Castle, což je tady ta lokace, tak tady žádná čestka není, no a pravděpodobně se spekuluje o tom, že tady za těma dveřma, tady vzadu, bude nová lokace nebo nová část toho St. Patrick eventu a bude tam dost možná nová česká a možná tam bude i vajíčko s free to play Titanic Blobfishkou. To samozřejmě nevíme, to si samozřejmě můžeme jen tak spekulovat, ale už v sobotu nebo možná v pátek v líkách to budeme vědět. No a taky byla ze sobotního eventu líknutá tady ta Cat Kawaii, která je teda moc pěkná a vůbec nevím, co to bude za peta, jestli to bude Mythica, jestli to bude Titanic nebo co to bude za peta. Každopádně jsem na to extrémně zvědavej a jsem zvědavej na ten sobotní update, protože jestli bude free to play Titanic, tak toho musíme 100% mít. No a samozřejmě i dneska, když tady máme takový speciální video a můžete vidět, že z toho mám obrovskou radost, že mi to dorazilo, je to v pořádku, je tam petcode, je tam všechno. Zatím to nebudu aktivovat, protože ještě moc nevím, co s tím mám udělat. Stejně těch Titaniků už je aktivovaných docela dost, takže low seriál bych neměl. Takže samozřejmě uvidím, co vy mi napíšete do komentářů. No a i v dnešním videjku bude speciální giveaway pro vás, pro fanoušky. No a ta bude o nějaký ty huge pety, ale ještě než se do toho pustíme, tak si musíme vyhlásit soutěž z minulého videjka. A u minulého videjka jste zandali neskutečných 1500 lajků a 797 komentářů. No a jelikož tady to videjko je ultra speciální, tak samozřejmě dneska jsem si pro vás připravil ještě jednu soutěž navíc, takže vylosujeme jednoho výherce 10 bilionů, jednoho výherce Balloon Axolotla a jednomu výherci pošlu Golden Hellroka. To znamená 3 výherce a prvním výhercem, který si odnese 10 bilionů, se stává OK, nepřečtu to, ale určitě si to tady napíšu. Druhým výhercem, který si odnese Golden Huge Hellroka, se stává Kristiane, gratuluju. No a třetím a hlavním výhercem tady toho videjka se stává kdo? No a je to Aleu Vizim. OK, tvůj nickname si skopíruju, máš u mě jednoho Balloon Axolotla. Přesuneme se do Robloxu a jdem to klukům konečně odeslat. Tak jsme tady v Robloxu, první odešleme 10 bilionů a to bude pro tady toho chlapáka, takže chlape, gratuluju ti. Tady máš 10 bilionů, enjoy. Pak tady máme Kristiana, Kristian vyhrává Golden Hellroka. Gratuluju šéfe a enjoy.
A pak tady máme jako posledního a to je Alouf Zim. No a Alouf Zim, tak ten si odnese hlavní výhru a to je Huge Balloon Axolotl. Gratuluju klukům. No a i v dnešním videjku bude samozřejmě soutěž a ta soutěž bude, myslím, víc než zajímavá, protože v dnešním videjku bude soutěž o tady toho anime unicorna, kterýho jsem dostal od Mary. Máro, děkuju moc a většinou tady ty pety používám právě do soutěží. No a ještě tady bude soutěž o tady to Huge Hackett Golden, no a ještě o dalších 50 bilionů gemů, takže dneska bude ultra mega největší asi soutěž, co jsem kdy dělal. No a samozřejmě vy se určitě ptáte, jak se zapojit. Pokud se chcete zapojit do tady té soutěže, tak mi napište dolů do komentářů, co mám udělat s těma dvouma titanikama, jestli mám dát třeba do giveaway za určitý počet členů, nebo jestli mám prodat, nebo jestli mám aktivovat, nebo jednou prodat, jednou aktivovat. Dejte mi to vidět dolů do komentářů a vedle toho mi napište váš nickname v Robloxu a to je všechno, co musíte udělat. Samozřejmě palec nahoru určitě máte, odběr, zvonec, to ani nemusím připomínat. Dole v popisku máte odkaz na náš Instagram a hlavně na Discord, kde máme i PSX roomky. Můžete tam flexit s tradama, můžete tam obchodovat, můžete tam chatovat, hledat hráče, komety, úplně cokoliv. Pokud byste chtěli podpořit, nezapomeňte shop.varmy.cz. Dole v popisku máte taky odkaz na shop, kupte si tam něco hezkého na sebe. Můžete si koupit i tady ten luxusní merch do Robloxu. No a pokud hrajete Fortnite, tak nezapomeňte používat support the creator Varmy LP. Moc mi to pomůže, je to zdarma, nic vás to nestojí a pro mě je to obrovská podpora, když si to tam před každým nákupem zadáte. Ještě jednou děkuju moc všem, že jste dokoukali tady to videjko do konce, že koukáte na moje videjka, podporujete, kupujete členy, donatujete, protože bez vás bych si rozhodně tohleto nemohl dovolit. Takže ještě jednou děkuju moc všem, užijte si hezký zbytek dne, určitě se mrkněte na ostatní videjka, doražte na stream a vidíme se příště.